Veteránský turnaj Mětice 2016, zápas o třetí místo. Na bližší straně trojice ve složení Dvořáček, Kupský, no vidíš, Lučík. Na vzdálenější straně Mětice ve složení Urbán, Šlor a Topolský. Samozřejmě.
sotva vykopne a jde do saka, vole, neboj se. Večer, nedělej fajtra. Tak. Tam, ale že to jenom pokračuje.
tady nechal. Ne, ne. A mám půjdu v garáži. Jo, tady ne. Jo, ty vole. Prejspajmena, ty vole. Prejspil kam mě, vole. Kam mě domluvil odvoz. Vod. Stočená, ne? Třetí místo pro sebe získávají Janci výsledkem 2-0.